Runiku, ahoj, Runo. Ahoj, ty jsi hodný. Ale. Jak mluví. Ukecaný. Možná správně. Jo, tak už byl naštvaný, že má jít na břeh asi. Aspoň bude tak pěkně v detailu. Jo. Ten by měl dělat u zachranářů. Jako u vodníků. Kdyby někdo spadnul, tak by pro něho doplaval. No to jo. Že mu to nevadí, že by třeba šlapal tu vodu aj 2 hodiny. Než by přijeli další. No a jede jak drak. A kolik nám proti vlnám, aby se těch silnil ještě víc. Bojovník. Plavec bojovník. Super. Runíku. Super. Krásný záběr. Paráda. Je, to je dobře, mu to jde. Ještě hraje. Já si kapí. Zase někteří berou to obsah k moři, ale podle mě to je trapení zvířat. No, on si líže v podstatě tu slanou srst a ta sůl mu vadí potom. Tomu odrovna ty játra. Dlouhé vodítko. No, ale jak skutí do vody, on pojď nevnímá, on by mohl odplavat na stranu. Tak kdybyste měli člun, tak vás možná i potáhnout. Kdyby nebylo, kdyby nefoukal. Jo, to je ďábel, to je drak. A jo, nejdíl, nebo se takhle plavá, tak si pak si hodí. To je drak. Ahoj Bruno, ahoj. Ten skuter je taky šikovná věc. To má všechno dole a drží se jenom takovým popruhem. Jo, Bruniku. Bruno. Bruno, hodný. Tam pojede loď.
Ahoj, Bruno. Něco nádherného. Tam byla viditelnost 15 metrů pod vodou. Tři slunce. A dostal jsem se k ním. Ale to jsem musel přestat dýchat. Dvoje ty kubíky pustím přes tu automatiku, tak ho to okáží. Bruno. On to má mezi nohama pod sebou. No, právě. Pojď sem. Joj, joj, tohle to je výborný, výborný. Skoro, no, přišel jsem se. No, ty postroje jsou dobré. Máme, no, zapomněli jsme ho. Jako dítě poprvé ve vodě. A bude furt. Pojď sem. Pojď sem, pojď. Tak ten by mohl hrát zachranáře. Bruníku. Pojď sem, pojď. Olympiáda v plavání. No. Na výdrž.